Občané Nového Dvora a Stěbořic asi pořádně drželi pěsti a vyplatilo se jim to. Počasí je vyslyšelo a jako mávnutím kouzelného proutku se obloha téměř vyjasnila. O tom, že nápady dětí i dospělých nemají hranic, jste se mohli přesvědčit na 5. ročníku Neckiády, kterou nejen pro místní příznivce uspořádala obec Stěbořice. Překrásná příroda kolem Novodvorské přehrady byla svědkem typicky letní akce. Přátelé, buďte všichni srdečně vítáni na tradiční akci Novodvorský vodník. Po úvodních slovech zástupců vodní říše začala slovní i plovoucí prezentace opravdu originálních plavidel. Nový dvůr se mohl pyšnit návštěvou úřadujícího pana prezidenta s ochrankou. K vidění bylo Babišovo čapí hnízdo. Chlapům sobě evidentně ublížili manželky a mladíci si to se vším všudy užívali v salonu číhačka. Kdo to vymyslel, takový salon speciální? Asi takový kolektivní nápad bych řekl. Všichni dohromady. A když tady vidím ty flašky, máte odvahu se s nima vydat na vodu? Oni jsou přilepené, takže by to mělo vydržet. Ale spíš ten jejich obsah. To je v dávných letech vypité. Mladé eskimačky se v našich podmínkách asi pořádně zapotily. Máte pocity před dlouhou a náročnou plavbou? Jsem moc střízlivá. A vy? Snad se nepotopíme. A kdo přišel s takovým super nápadem? Moje sestra. Manžel. Bylo zajímavé, že koláče všeho druhu z březové udrželi svou konzistenci i ve vodě. Všechny koláče jsou pracné. Ale který nejpracnější? Já nevím, jak dlouho jsem míchal povidla, ať to udělám. Ohodnotit vzhled, originalitu a propracování plavidla byl pro zvolenou porotu úkol nevděčný. O poctivé práci všech účastníků svědčilo hlavně to, že žádná loď nedopadla jako Titanic a nebylo potřeba záchranářských prací. Pane starosto, přiblížíte nám dnešního novodvorského vodníka? Tak jedná se ve Stěbořicích už o tradiční akci, letos byl 5. ročník, koná se zhruba co 2 roky tady na přehradě v Novém Dvoře. Jedná se vlastně o takovou neckiádu na klidné vodě, není to takovoucí voda. Občané, nebo nejenom naši občané, si můžou přivést doma vlastnoručně postavené plavidlo, které má nějaký nápad a převedou se tady s ním. Hodnotí se jak rychlost plavidla, kde je určená bojka na přehradě, kolem které musí obeplout, tak se hodnotí samozřejmě i vzhled, originalita, zpracování. A liší se letošní ročník něčím od těch předešlých? No nepamatuju, musím se přiznat, že se nepamatuju všechny předešlé ročníky, ale minimálně bych řekl, že počasím. Letos nám trošičku, je to takové nahnuté to počasí, ale naštěstí neprší, lidi přišli, takže jsme za to rádi. Jelikož jste mi vzal otázku, tak se ptám dále. Kdo vše se podílí na uspořádání dnešní akce? Tak je to obecní úřad, jsou to zastupitelé obce Stěbořice a samozřejmě místní sdružení dobrovolných hasičů v Novém Dvoře. Na soutěžící čekali hodnotné a zajímavé ceny. Všichni se tedy s vervou pustili do ukázky, při které byly potřebné nejen stopky, ale i vypracované bicepsy a u některých také zkouška teploty vody. A než spravedlivá komise vyhlásila výsledky, bylo možné pochutnat si na koláčích žen z Březové, osvěžit se alko či nealko nápojem, nebo si vybrat z dalšího občerstvení, které si pro návštěvníky připravilo sdružení dobrovolných hasičů z Nového Dvora. Holky, nebojíte se v takovém krásném hnízdečku vyplout na vodu? Ne. A ty? Taky ne. A kdo vymyslel takové hnízdo? Taťka. Čapí hnízdo. A vy se o své děti nebojíte? Ne, umí plavat. Já tam jdu s nima. Já bych je nepustil samotné. No. Bude plavat. Budu muset do toho skočit. Na dnešní akci nechyběl ani otec Klement. Otče Klemente, podělíte se s námi o vaše dojmy z dnešní akce. Dobrý den. Moc se mi líbilo, jsem tady poprvé na této akci, protože před 2 lety jsem měl nějaké povinnosti a nemohl jsem se dostavit, takže bylo pro mě všechno nové, ale moc mě překvapilo to nadšení lidí a jak kolik námahy dali do toho tvoření, do toho nápadu a potom aj do té realizace, tak jsem rád. Byl jste členem hodnotící komise, jak se vám hodnotilo?
Bylo to těžké. Bylo to těžké, protože v každém tom plavidle člověk viděl tu námahu a píli, kterou do toho lidi dali, a je to nápad, ale nakonec jsme to nějak rozhodli společně. Bylo to krásné, já si myslím, že to všichni užili a možná ještě do dalších let, aby to fungovalo. A co říkáte na plavidla? Jo, super, mohlo by to být sice víc, ale jako my jsme spokojeni. Jo, líbilo se nám tady, je to tu hezké pro děti, pěkná atmosféra, pěkné to tady. Pokolikáte už tady dneska jste? Poprvé. No krásné, povedlo se všechno, počasí sice mohlo být trošičku lepší, ale jinak dobrý. Ani na dnešní akci se nezapomnělo na děti. Jízda na koních paní Ficové ze Zlatník či skákací hrad byly v obležení právě nejmladších. K dobré náladě zajisté přispěla příjemná hudba, a tak všichni kolem v dobrém rozmaru čekali na konečné slovo poroty. Výsledky rychlosti byly všem jasné. Třetí místo obsadila posádka Babišova Čapího hnízda, druzí zamakali chlapi sobě a asi nejkvalitnější pohon měl jak jinak než pan prezident. V soutěži o nejlepší nápad a provedení plavidla rozhodla porota takto. Na třetím místě se umístili pekaři z Březové, druhé místo opět patřilo chlapům sobě a salon Číhačka se radoval z prvního místa. Přející porotci dále rozhodli o ceně za originální nápad pro eskimačky a speciální ceně pro Babišovo Čapí hnízdo za alternativní pohon. Ještě společná fotografie pro všudy přítomné paparazzi a bylo dobojováno. Podělíte se s námi o vaše dojmy z dnešní akce? Krásné počasí, náhodou vyšlo počasí, což je základ, že? No a potom chuť těch mladých, co něco udělali krásného. A bylo to pěkné, moc mi to jde. Kterému plavidlu jste fandil? No, ten salon, nebo co to bylo, protože tam byl můj vnuk František. Jak jste se cítil v roli pana prezidenta? No, tak já nevím, myslím si, že je to velice zodpovědná funkce a pan prezident to rozhodně nemá lehké. Novinaři se do něj neustále strefují, že to jako... A vaše dojmy z dnešní akce? Nádherné úplně, sedmi vyhrál první místo, takže to úplně... Takže bude oslava? No jasně, tak večer zábava, tak přijďte tancovat. Všichni dobře víme, že nestačí přijít jen s dobrým nápadem na uspořádání akce. Důležité je mít partu ochotných lidí, kteří nelitují svého volného času, aby akce klapla na jedničku. A hlavně je zapotřebí takových hlídiček, bez kterých by třeba právě novodvorský vodník nemohl být odstartován. Poděkování a velký potlesk těm odvážlivcům a nadšencům, kteří dokážou ostatní pobavit a přitom ukázat kus své poctivé práce. Z Nového Dvora Lenka Gorčicová.